Mým dnešním milým hostem je Michala Jendruchová, s kterou si dnes budeme povídat o závažném onemocnění jménem anorexie, která se týká nejen náctiletých žen a mužů. Hezký den, Míšo. Dobrý den. Tato nemoc propuká v reakci na novou životní situaci, událost, s kterou se daný jedinec nedokáže vypořádat. Jak tomu bylo u vás? No, já bych řekla, že ne v reakci na jednu jedinou událost, ale to je daleko podle mě složitější téma. Já teda teprve teď, po těch, dá se říct, po čtvrt století, začínám chápat, o čem ta nemoc je. A to díky psychoterapii, na kterou jsem se rozhodla docházet, abych rozklíčovala právě ty příčiny těch problémů, protože když 25 let nevíte vůbec, co vás to ovládá, co se s vámi děje, tak to je strašně nepříjemná věc. Takže teď zjišťuju vlastně, o čem je řeč. A myslím si, že nejde říct, že teď jste nemocná, nebo teď jste zdravá a teď po jedné věci jste nemocná. Není to anorexie, není, já říkám, že to není jako bacil, který na vás někdo prskne a vy najednou onemocníte, jako když dostanete chřipku. Ta cesta k anorexii je daleko delší a dost často klíčí úplně už v raném dětství. Těch faktorů, které ovlivňují anorexii, je daleko víc. A třeba u mě to bylo tak, že já teďka odhaluju spoustu věcí z mého dětství, které vedly k tomu, že se mi snižovalo sebevědomí. A právě anorexie je o sebevědomí, sebelásce, o tom zdravém sebepřijetí. A tím, že já jsem měla těch situací, které snižovaly moje sebevědomí, bylo strašně moc, nemůžu ukázat na jednu konkrétní. A taky bych nerada ukazovala úplně tahle věc to způsobila, to ne. Ale těch věcí, které snižovaly moje sebevědomí, bylo mnoho. A došlo to tak, že potom, když přijdete třeba do školy mezi dravé děti a s tím nízkým sebevědomím, tak stačí strašně málo a lup, je to tam. Tu vám někdo řekne, hele, tobě narostl zadek. Tady vám řeknou, ty máš buclatý tvářičky. A nebo někdo i docela zle, protože děti umí být zlé. Prostě nabalí se to a najednou vám to složí tu skládačku, někde to sepne. Já říkám, že někde pak přijde ten poslední dílek pucle a je to tam. Ale těch faktorů je mnohem víc. Je to sebevědomí, sebepřijetí, fyzické předpoklady, nějaká ta genetika. Je toho hodně. U vás nemoc propukla ve 12 nebo 13 letech? Mohl tam hrát i svoji roli ta přeměna z té dívky na tu ženu, kdy se i mění na té vlastně fyzicky. No ale to bylo určitě jedním z těch spouštěčů, ale myslím si, že to bylo právě už jako důsledek, že to podhoubí, ta půda, jak bych řekla, byla zoraná tím nízkým sebevědomím a tím vším okolo. A to semínko anorexie už začalo klíčit a do toho, když já už jsem se začala měnit v ženu, tak už jsem se toho lekla a najednou vybujelo, najednou začalo růst a už jako z toho semínka se stala rostlina a už bylo zaděláno na problém. A kdy jste si uvědomila, že jde opravdu o problém, byla jste to vy sama, kdo na to přišel, nebo vás na to upozornilo okolí? No tak okolí mě na to upozorňovalo dlouho, ale člověk, když nechce slyšet, tak neslyší. Takže mě trvalo opravdu dlouho, než jsem to přijala, že opravdu problém mám. A než jsem o tom byla schopná mluvit. Mně se stalo, že v těch 13 letech, dobrá, dali mi diagnózu mentální anorexie. Ale nikdo mi nevysvětlil jako příčiny, nebo já jsem nebyla schopná ty příčiny přijmout, respektive nebyla jsem schopná přijmout diagnózu anorexie, protože mi nikdo nevysvětlil, o co jde. Mně řekli, to jsou komplikované vztahy v rodině,
A nic víc, nějak se se mnou víc nebavili. A já jsem tomu nedokázala porozumět, protože mně připadalo, že u nás to tak není. Já jsem vždycky doma cítila bezmeznou lásku. Nikdy jsme nebyli, necítila jsem, že bych byla v nějaké nefunkční rodině, vůbec ne. Vždycky jsme dohromady stolovali a na tom jsme si dávali záležet. Vždycky se u nás vařilo, nikdy mi nikdo neodpíral nějaké dobroty, sladkosti, jídlo. Nikdy mi nikdo neřekl doma, že jsem přitěla, že bych něco neměla. Vůbec. Takže mě to, co mi říkali lékaři, mě nešlo dohromady s tím, co jsem cítila a co jsem prožívala. Tudíž jsem tu anorexii nebyla schopná přijmout a snažila jsem se jí vytěsnit a jela jsem si v nějakých svých zažitých stereotypech, ale nebrala jsem to jako nemoc. Ale věděla jsem, že něco není v pořádku, ale o to víc mě to požíralo a ničilo, protože jsem tomu nerozuměla. Až vlastně po 20 letech. A jak jste se cítila? Já to přirovnávám jako k něčemu, co vás úplně rve na kusy. Je to, ono vám to rozkládá celého člověka, celou osobnost. Je to něco, co vás naprosto ovládá a anorexie ovládá opravdu celý váš život, celé myšlení, denní režim. Ona vám diktuje od rána do večera, třeba i každou minutu, co můžete, co nesmíte a přesně jedete vlastně podle nějakého řádu, který vám nadiktuje. Je to hrozně úmorný, je to únavný a je to silný, takže ono vás to ovládá. A je hrozně těžký to vlastně někomu vysvětlit, protože by vás to úplně by vás to roztrhlo. Ano, to ze začátku může být i taková zábava, nejíst, přitom hubnout, lépe vypadat, lépe se cítit. Anorexie může být ze začátku taková vaše kamarádka. Tak to taky říkám. Ale pak se stane vaším silným démonem, když vás začne převládat a začne vás manipulovat. Přesně tak, takhle jsem to vždycky říkala, že ona přijde plíživě, tak jako nenápadně, ona vás pohladí. Ona vám slíbí, jak budete krásný a štíhlý. A dokonce ze začátku opravdu, když zhubnete, tak vám každý říká, jak vám to sluší. A teďka to sebevědomí roste, je to příjemné. Ale ona vás přitom začne jako dusit a stahovat tu smyčku na krku. No a pak ani nevíte, jak a už v tom jedete. Pak najednou máte 31 kilo a už se to... ty pochvaly se změní v prosby, výhrušky. Každý vám se vás snaží zachránit, ale už vás to tak ovládá, že už nemáte na to tu sílu. Ono takovou negativní poznámku nebo připomínku na svou váhu zažije za život asi každý. Přesně tak, jenom ale že... někdo to má... tak jako nastavené, že má k tomu blíž vlastně propadnout do této závislosti. Je to druh závislosti. No ale to je právě o tom sebevědomí. Já i proto tvrdím, že třeba každý říká, že modelky způsobují anorexii těm ostatním. Ale já si myslím, že úplně to tak taky nemůže být, protože je to v tom sebevědomí. Když uvidíte, když člověk se zdravým sebevědomím uvidí velmi hubenou modelku, tak řekne, mně se to třeba nelíbí. Další člověk řekne, mně se to líbí, ale nebude kvůli tomu hubnout. Třetí člověk třeba i začne hubnout, ale nespadne do anorexie. Až ten čtvrtý nebo pátý dostane anorexii. A právě proto říkám, že je to souhra těch mnoha dalších okolností. Takže i tady, když budete mít silný sebevědomí a někdo vám řekne, že vám narost zadek, tak vy mu třeba ukážete prostředníček nebo tak, prostě řeknete si, a co? Co je komu do toho? A to já se teď teda učím říct, nebo sama v sobě si říct, že vlastně já vím, jak vypadám, vím, kde mě co přebývá, kde mě co schází a prostě s čím nic nenadělám. A učím se mít ráda sama sebe takovou, jaká jsem. A pak, když to sebevědomí budete mít takové to zdravé, tak už s váma nezahýbe, že vám někdo něco vytkne.
Jak jsem zmínila, nemoc u vás propukla ve 12 letech. Potýkala jste se s ní celé dospívání. Vzala vám ho se vším, co s tím souvisí? Anorexie mi vzala kus života. Určitě vzala, ale zároveň člověk si žije v určitých velmi úzkých mantinelech. Má nějaké klapky na očích, vidí, je tím tou anorexií. Ona nasadí takové klapky. Ale i v těch mantinelech jsem se snažila si najít něco, v čem mi bude třeba dobře. Mm-hmm. Člověk si to možná neuvědomuje, jak je hodně, v jakých mantinelech se pohybuje, dokud se mu ten obzor nerozšíří a nedostane se z toho ven a nepodívá se z nadhledu. Já vlastně teďka najednou jsem si díky tomu uvědomila, že teprve, když jsem se na tu nemoc začala dívat z vrchu a jakoby z nadhledu, tak jsem ji teprve mohla začít řešit. Když jsem vystoupila z těchto mantinelů a přestala jsem řešit, jestli si k snídani dám o gram víc nebo o gram míň. Já vím, že v určitý fázi nemoci je to pro člověka, ten gram je celý svět, je to strašně moc, ale dokud to řeší, tak mám dojem, že jsem se z toho nemohla jakoby začít dostávat. A opravdu bylo pro mě hrozně důležité to vidět z nadhledu. A řešila jste ty stejné věci a měla jste ty stejné starosti jako vaši vrstevníci? Myslíte lásky a tak přesně dále. Tak. Ale určitě, tak já jsem nebyla celou dobu v akutní fázi. Já tvrdím, že jsem měla takové tři akutní fáze, kdy jsem opravdu si sáhla až téměř na dno. A ta nejhorší fáze přišla v těch mých 30 letech. Ale jinak já jsem žila docela i, že jsem byla trošku i při těle v určité fázi, ale ta anorexie vás ovlivňuje tolik, že to je právě zrádné, že i když má člověk nějaké to kilo navíc, tak okolí to na něm nepozná, že má anorexii, ale to anorektické myšlení je tam pořád. To, co vás ovládá, nedovolí vám uvolněně se najíst kdykoliv, čehokoliv chcete. Nedovolí vám odpočívat, pořád vás někam žene, někam vás honí. Prostě organizuje vám život. A vidět to třeba není. Takže já jsem si prožila dětství i vlastně mládí nebo dospívání celkem se vším všudy, ale to myšlení tam bylo pořád. S touto nemocí jste se potýkala 20 let, jak sama říkáte, bylo to ve vlnách. Co partneři, svěřovala jste se jim se svými problémy nebo s tou nemocí? Jeden můj partner, vlastně o něm jsem psala i v knížce a je pravda, že i když jsme spolu byli 3 roky, tak on se to dozvěděl, mám dojem, že až potom, že nějak jsme to neřešili a právě proto, že v té fázi člověk o tom nemůže mluvit, nechce mluvit a teprve, když jsem cítila, že s tím chci něco začít dělat a rozhodla jsem se, tak teprve potom jsem o tom mohla mluvit. Takže teď už jsem tomu otevřená, teď už o tom hovořím, ale pomohlo mi až to, že jsem se vypsala do knížky, že jsem se vypsala ze vší té bolesti z celého toho života. Ta knížka pro mě byla první taková důležitá psychoterapie. A kážu na kameru. Právě díky tomu se mě ta knížka stala ochranným štítem a díky té knížce já jsem o tom začala hovořit veřejně. Takže i vlastně před třeba těmi partnery. A vlastně ta knížka mě pomohla k tomu, že jsem se mohla začít stýkat s lidmi, kteří mě viděli ve fázi akutní, kdy jsem měla nějakých 31 kilo. A já vlastně i proto jsem ji napsala, abych těm lidem vysvětlila, proč jsem tak vypadala, proč teď už vypadám jinak, proč jsem se nějak chovala a teď už se chovám jinak. Protože jsem se chtěla ochránit toho, že mě každý bude upozorňovat na to, jak jsem přibrala. To je totiž to nejhorší, co můžete udělat člověku, který se snaží dostat z anorexie. Toho tam okamžitě hodí zpátky, protože ty nemocné ženy, převážně jsou to ženy, se snaží horko těžko přibrat, uzdravit se, ale pořád je to v nich. A když je na to někdo upozorní, tak strašně trpí. Uh-huh.
Vy ve vaší knize Už je to za mnou, aneb zpověď bývalé anorektičky, máte zahrnutou nejen vaši osobní zpověď, ale také zpověď vašich přátel, lékařů, rodiny. Vy jste mi také před rozhovorem prozradila, že se čtenáři mohou těšit na pokračování. Tak o čem další kniha bude pojednávat? No, tak dlouho jsem otálela a čtenáři se mě pořád ptali, jestli vydám další knížku, jestli jak pokračuje můj příběh. A já jsem si říkala, tak dobrá, od té doby se hodně odehrálo, protože já jsem přišla na příčiny té nemoci. Díky tomu jsem si odpustila, protože jsem pochopila, že já za tu nemoc nemůžu. To je právě to nejhorší, co vás vlastně ovládá, když si hrozně vyčítáte, že tou nemocí vlastně ubližujete svým nejbližším. A strašně vás to trápí. Takže nejen, že vás trápí samotná nemoc, ale ještě to, že ubližujete. A já jsem si to neustále vyčítala a teď díky psychoterapii jsem pochopila, že já za to nemůžu. A to odpuštění, to pro mě bylo úplně nejvíc. Takže někam mě to posunulo. Nicméně ta druhá knížka bude právě složená z příběhů těch lidí, kteří mi píšou. A bude trošku odbornější, už to bude komentovat psycholog. Takže doufám, že se čtenáři mají na co těšit. No, určitě. Jaké jsou vůbec ohlasy na vaši první knihu? Tak píšou mě nemocné ženy, ale i už znám už i dva muže, kteří jsou nemocní. Hodně mě píšou, že konečně se necítí v té nemoci sami. Mm-hmm. To je právě problém, protože v anorexii se člověk cítí hrozně sám. Oni jsou ve fázi, kdy o tom nemůžou mluvit, protože když jste v té akutní fázi, tak se stydíte, nevíte, co vám je. Nedá se o tom mluvit a oni najednou vidí, že to, co prožívají oni, vlastně prožívá i někdo jiný. A je to velmi podobné. I když každý má jiný příběh, tak to prožívání je podobné. Píšou mi třeba i jejich rodiče, že konečně pochopili, co se jejich dceři děje v hlavě. A to je taky hrozně důležitý. Tak to je takové zadosti učinění a říkám si, tak třeba těch 20 let mělo smysl. Ono je to velice těžké, i když někdo chce pochopit toho svého nejbližšího a chce mu pomoci, tak to někdy prostě opravdu nejde pochopit. Já si myslím, že kdo to nezažil, tak to nemůže prostě pochopit. A ty nejbližší to s vámi prožívají. Já si myslím, že těm nejbližším je možná ještě hůř než tomu nemocnému, protože vy vidíte, jak vám někdo opravdu třeba umírá a nemůžete nic, pokud on nechce. Ještě ty nejbližší jsou pod takovým tlakem, že každý jim říká, proč s tím něco neuděláš, ale oni dělají, oni se snaží, ale když to ten nemocnej nebere, tak mu nepomůže ani sám Pán Bůh. On se musí rozhodnout a musí chtít. A pak už ti nejbližší a lékaři a všichni mu můžou ho podpírat na té cestě k uzdravení. Oni možná i ty nejbližší nevědí, jak se k tomu nemocnému mají chovat, co mu mají říkat. Z vlastní zkušenosti můžete říct, co vám tak nejvíce vám osobně pomohlo a co naopak by lidé neměli říkat nikdy. Tak co neměli říkat, to už jsem řekla. Hlavně ty jsi hezky přibrala. To je opravdu nepříjemný. Vím, že hodně ponižuje, když řeknou, dokaž, že jíš. Fajn, ty říkáš, že něco jíš, tak tady máš koláč a teď ho tady přede mnou sněz. Hrozně to ponižuje člověka. Ale co mě třeba strašně moc pomáhalo, když už jsem se rozhodla, že se chci uzdravit a že začnu jíst, tak já jsem potřebovala, aby mě v tom podporovali, třeba se mnou šli na oběd. A hlavně, abych se mohla svěřit, že jsem něco dokázala, ale zároveň, aby mě uklidnili, že potom nepřiberu. To jsou věci, to jsou právě vlastně se svými čtenáři jsme se o tom bavili, že oni to mají taky podobně. Potřebujete se svěřit, i když třeba sníte půlku rohlíku a pro každýho, každý si klepe na čelo a říká si pro Boha, je půlka rohlíku, ale pro vás je to nepředstavitelný pokrok. Takže říct, skvělý, seš dobrá, že jsi to dokázala, ale neboj, stejně vůbec
Po tomhle nemůžeš přibrat. Hlavně neodsuzovat. To je taky těžký. Asi je to těžký pro to okolí, protože málo kdo může pochopit, že někdo se nemůže najíst. Je to naprosto přirozená věc, ale vy nevíte, co vám to nedovolí, to jídlo dát do pusy nebo ho spolknout. Případně, když už vás někdo donutí to spolknout, tak máte pocit, že vám to roztrhne tělo, že to potřebujete dostat nějak ven. To se těžko asi chápe. Anorexie je bezesporu závažná nemoc, duševní onemocnění příjmu potravy. Nejen, že jste třeba nemohla přijmout tu potravu, ale viděla jste se takzvaně zkresleně v tom zrcadle, že opravdu i když jste byla nejvíc neštíhlá, ale vychrtná, tak přece jste tam viděla něco úplně jiného. Takhle, měla jsem období, to máte i teď, já taky se snažím na sebe prostě podívat, někdy se na sebe člověk podívá ze svého pohledu a pak si řeknu, hele, neblbni, podívej se na sebe zvnějšku, pohledem někoho cizího a najednou se vidíte taky jinak. Ale bylo období, kdy já jsem se samozřejmě viděla daleko silnější, než jsem byla. Ale pak bylo období, kdy už jsem se viděla, že vypadám strašně, že opravdu jsem vychrtlá. Ale to už jste v tom stádiu, kdy už ta nemoc vás natolik ovládá, že vy to vidíte, víte, jak vypadáte hrozně, ale je to silnější a vy si nemůžete pomoct. Přesto, když uvidíte na té váze, že máte o půl kila míň, tak vás to zase někde tady zahřeje. To je právě na tomto ďábelský. A znám ty čtenářky, které mi píšou, tak jsou třeba v tom stádiu, že už to vědí, jak jako vypadají, ale je to natolik silné, že nedokážou udělat ten krok dopředu. To je právě to nejhorší. Ta nejtěžší fáze pro vás byla v těch 30 letech, kdy jste vážila 31 kilo. Bylo to nejsilnější právě to rozhodnutí tam? Určitě. To rozhodnutí, nejtěžší, nebo první fáze byla přiznat si, mám problém. Druhá fáze, rozhodnout se, že se chci uzdravit. A právě v té době začal ten můj největší problém, protože já jsem najednou nevěděla, jak. Já jsem 20 let žila v nějakých svých stereotypech, v něčem, co nějak v nějakých těch mantinelech fungovalo. Ale mě už to vyčerpávalo a já už jsem se z toho chtěla vymanit. Ale nevěděla jsem, jak vypadá normální porce. Jak má člověk normálně žít. A každý mi říkal, no tak jes, dokud máš hlad. Ale to člověk ovlivněný anorexií nedokáže. Ten si to nedovolí, protože najednou vidí pořád tu hrůzu, co by se stalo. Takže já jsem prostě se do toho, i když v dobré víře, jak jsem se snažila z toho dostat, tak jsem se vlastně dostala úplně na opačný konec a dostala jsem se na samotný dno. A od něj jsem se tak nějak odrazila v tom, že jsem věděla, že musím začít krůček po krůčku. Že se musím učit jíst, jako se dítě učí chodit. Že nemůžu přibrat 5-10 kilo najednou, že to by mě okamžitě hodilo zpátky. Ale že si musím zvykat na každý deko. Opravdu na každý deko. Že si musím zvykat na nová jídla. Zvětšovat porce opravdu nepatrně. A díky bohu jsem to stihla. Už taky jsem to nemusela stihnout. Opravdu ne. No. Úspěšně jste se z toho dostala. Může se vůbec u anorexie jako u jiných závislostech nebo těchto větších a silnějších onemocnění mluvit o tom, že jste z toho takzvaně 100% venku? Nebo je pořád nad vámi takový otazník? Tohle je otázka asi na odborníka. Nicméně já o sobě tvrdím, že jsem v rekonvalescenci. Já jsem se dostala zubatý z lopaty, když se to tak vezme. Byl to hrozný průšvih, opravdu už jsem cítila, že na mě sahá smrt. A z toho já jsem se vymanila a teď jsem v takovém stavu, že vím, jak na tom jsem, vím, co ještě potřebuju vyřešit, abych úplně, já říkám, že jsem taková jako zoraná půda a vytahuju plevele anorexie. A je tam, vím, kde je ještě nějaký kořínek,
který potřebuju vyřešit a vytáhnout. Ale věřím, že až se mi tohle podaří, takže už ji prostě nedám šanci. Hmm. Že už tam dám nějaký insektidy, nebo jak se tomu říká, do té půdy. A že už ji nedovolím, aby se vrátila. Ale ještě vím, co ještě potřebuju vyřešit. Vlastně v rámci vaší terapie jdete po příčině té anorexie. To pro mě je nejdůležitější. Zjistila jste tu příčinu? No ta není jedna. Těch je spousta. A je to mnoho okolností z mého dětství a dá se říct, že jdeme až do plenek. Hmm. A jsou to opravdu, a nemůžu říct, tenhle mi to udělal, tohle je viník, nikdo. Nedá se říct, že mi to někdo způsobil. Těch okolností je opravdu mnoho a jedna s druhou prostě do sebe tak jako zapadaly, až zapadly. Takže jak odhalujete ty příčiny, tak je vám určitě lépe a lépe. Přesně tak. Jak se zvědomíte, uvědomíte. To je právě to, jak se mi ulevilo a hlavně odpustila jsem sobě, odpustila jsem okolí. Hmm. Protože člověk hledá viníky jednak v sobě, ale i v tom okolí. A nemůžu říct, tenhle byl ten zlej, kdo mě do toho dohnal. Tak to není. Cítíte se dnes na to pomáhat ostatním jedincům s tímto problémem na cestě k jejich uzdravení? Tak já si myslím, já nejsem odborník a nejsem lékař, takže já nikomu nemůžu radit, dělej tohle, tohle. Ale ten váš osobní příběh může být mnohdy silnější? Já můžu mluvit o svém příběhu a snažit se, já říkám, že já můžu zdravým lidem, kteří chodí, nebo kteří přijdou do kontaktu s nemocnými, tak můžu jim vlastně jako být tím prostředníkem, který jim říká, takhle se nemocný cítí, tohleto takhle prožíváme. Můžu jakoby za ně mluvit, ale uzdravit je musí lékař. Nemocný potřebuje odbornou léčbu, odborníky, psychiatry, psychology, psychoterapeuty, ale já můžu jenom říkat, jak se cítí člověk, co jsem já prožívala. Můžu mluvit o svém příběhu. Mm-hmm. Vy sama jste vyhledala lékařskou nebo psychologickou pomoc během těch 20 let. Když jsem vydala knížku, tak jsem se rozhodla pro psychoterapii, protože jsem vlastně nevěděla, co se mnou ta knížka udělá. Já jsem se tam úplně odhalila a teďka jsem nevěděla, jaké budou reakce, ale věděla jsem, že ji napsat musím, že prostě to ze mě musí jít ven. Takže jsem si našla psychoterapeutku, abych se tak jako posílila před tím, co může být. Nicméně právě to byl snad ten nejlepší krok, který jsem mohla udělat, protože s tou psychoterapeutkou se vracíme úplně do útlého dětství a odhalujeme ty jednotlivé příčiny a to je pro mě to nejdůležitější. Tak já vám přeji, ať se vám i nadále daří. Děkuju. Jen tak dál. Děkujeme moc, že jste byla naším hostem. Já moc děkuju za pozvání. A budeme se těšit třeba opět někdy na viděnou. Budeme se těšit, že nám představíte druhý díl vaší knihy. Tak budu ráda. Děkuju. Mějte se hezky. Naschledanou.